Moje žárlivá švagrová chtěla znát jména mých dětí, aby je mohla použít jako první. Nakrmila jsem její falešná jména a ona se do toho fakt zamilovala. Ale moje odpověď nebyla taková, jakou očekávala. Jsem Maja, 31F, a jsem vdaná za Davida, 34M, 4 roky. Máme 2letého syna a v současné době očekávám dvojčata, chlapce a dívku. Tato situace zahrnuje Davidovu švagrovou Rachel, 36F, která je vdaná za svého bratra, Marcuse, 39M. Jsou svoji už 6 let. Rachel a já jsme naprostý opak. Je hlasitá, vždy středem pozornosti na rodinných setkáních a má názory na všechno. Raději zůstanu potichu a budu se dívat na lidi. Když mě David poprvé představil své rodině, řekl jsem mu, že Rachel a já nikdy nebudeme blízcí přátelé. Od té doby jsme udržovali zdvořilý, ale vzdálený vztah. Problém nastal během mého prvního těhotenství před 2 lety. Rachel a Marcus se už roky snaží mít děti bez úspěchu. Během rodinných večeří, kdykoliv se někdo zmínil o mém těhotenství, Rachel buď okamžitě změnila téma, nebo komentovala, jak těhotenství nebylo tak zvláštní, protože miliony žen to dělají každý den. Pak na dlouhou dobu zmizela na záchodě. Asi v polovině těhotenství mi Rachel nabídla, že mi naplánují dětskou sprchu. Zdvořile jsem to odmítl s tím, že moje máma a sestra už to mají pokryté. Trvala na tom celé týdny, dokud jsem nemusel být přímější v tom, že nechci, aby se do toho zapojila. Nejpodivnější chování začalo poté, co jsme oznámili, že máme chlapce. Rachel se stala posedlou zjišťováním, co jsme plánovali pojmenovat. Každá rodinná schůzka, každý telefonát, každá textová zpráva se ptala na jméno. Když jsem jí řekla, že to nezdílíme až do porodu, viditelně se naštvala a komentovala, jak tajní jsme. David a já jsme si vybrali tradiční irské jméno, které nebylo v naší oblasti běžné. Poté, co se nám narodil syn a my jsme oznámili jeho jméno, Rachel nepřestala mluvit o tom, jak jedinečné a krásné to bylo. Při každé příležitosti o tom mluvila a všem říkala, že nikdy předtím neslyšela tak dokonalé jméno. To trvalo měsíce. Rychle vpřed do letošního roku. Rachel konečně otěhotněla ve chvíli, kdy jsem počala dvojčata. Byla asi 8 týdnů přede mnou. V okamžiku, kdy jsme oznámili, že máme dvojčata, začala znovu s výslechem jména, ale tentokrát chtěla obě jména, protože jsme měli jedno z každého. Její komentáře byly také ošklivější. Dělala vtipy o tom, jak bych asi 2krát tolik přibral na váze s dvojčaty a jak by se mé tělo nikdy nezotavilo. Když nám někdo poblahopřál na rodinném grilování, hlasitě oznámila, že jsme očividně otěhotněli záměrně hned po jejím oznámení, že jí ukradneme hrom. Všichni věděli, že se snažíme o druhé dítě už přes rok. Rozhodl jsem se zcela ignorovat její komentáře. Rachel se těší na drama a hádky, takže jsem si myslel, že nejlepší způsob, jak ji naštvat, je vůbec nereagovat. Po týdnech, kdy se neustále ptala na jména dvojčat, jsem začal mít podezření. Zeptal jsem se Davida, jestli si myslí, že Rachel chce znát naše jméno, aby je mohla použít jako první, protože měla být dříve. Nejdřív se zasmál a pak si uvědomil, že to myslím vážně. Když se nad tím zamyslel, připustil, že je to možné. Tehdy jsem se rozhodl otestovat svou teorii. Davidův táta měl příští víkend u nás oslavu 60. narozenin. Pomalu jsme připravovali dětský pokoj pro dvojčata v naší ložnici, i když ještě nebyl hotový. Přišel jsem s plánem nechat falešná jména někde, Rachel by je mohla najít, kdyby šla snooping. Šel jsem online a navrhl vlastní nástěnné obtisky se 2 jmény, které se mi líbily, ale nebyly nikde blízko k našim skutečným volbám. Emma Claire a Noah James. Prošel jsem celým procesem objednávky, ale zastavil jsem se těsně před odesláním platby. Místo toho jsem vytiskl stránku s potvrzením konečné objednávky, která jasně ukázala obě jména.
Noc před oslavou jsem papír složil a zastrčil do prostřední zásuvky prádelníku v dětském pokoji, takže to vypadalo, že tam někdo nedbale strčil. Ujistil jsem se, že jeden roh vyčnívá jen tak, aby byl patrný, když někdo otevřel zásuvku. David si myslel, že můj plán je směšný, ale souhlasil se sázkou $20, že Rachel nebude čmuchat. Večírek byl v našem domě, takže jsme byli zaneprázdněni hostováním a nevěnovali jsme pozornost tomu, kam Rachel šla po celý večer. Druhý den ráno jsem zkontrolovala školku. Všechno vypadalo úplně stejně. Papír byl stále v šuplíku v přesné pozici, kterou jsem nechal. David a já jsme si mysleli, že test selhal a zapomněli jsme na to. Ale pak jsem si všimla něčeho zajímavého. Rachel se po té párty přestala ptát na jména našich dětí. Někomu, kdo nás trápil celé týdny, připadalo náhlé ticho podivné. Rachel porodila syna o 3 týdny později. David a já jsme šli do nemocnice, abychom se seznámili s naším novým synovcem. Když jsem se zeptala na jméno dítěte, Rachel se na tváři usmála a oznámila, že je to Noah James. Podívala se přímo na mě, když to řekla, jako by čekala na nějakou velkou reakci. Místo toho, abych se choval rozrušeně, šel jsem s nadšením úplně přes palubu. Přemýšlel jsem o tom, jak nádherné to jméno bylo, jak perfektní to znělo, jak měli štěstí, že si vybrali tak krásnou kombinaci. Pokračovala jsem celou minutu, zatímco Rachel se tvářila od samolibého uspokojení k zmatení a viditelné frustraci. David se vedle mě nesměje. Později ve výtahu mi podal $20, když potřásal hlavou. Následujících pár týdnů jsme neviděli Rachel a Marcuse, dali jsme jim prostor s jejich novým dítětem. Davidova matka zmínila, že Rachel se zdá, že bojuje více než se očekávalo s novým mateřstvím, které by se mohlo zabývat dětskými blues. Když jsem řekl sestře o celé té situaci, nejdřív se smála, ale pak řekla, že jsem byl tak trochu zlý, když jsem Rachel takhle nastražil. Nemůžu se rozhodnout, jestli to, co jsem udělal, bylo špatné. Rachel mi dělala mizerné těhotenství kvůli jejím neustálým požadavkům a hrubým poznámkám. Ta falešná jména nebyla ani jména, která jsem chtěl jednou použít. Ale možná jsem zašel příliš daleko s pastí. Mám se kvůli tomu cítit špatně. Aktualizujte 1. Situace s Rachel se zkomplikovala víc, než jsem čekala. Nejprve mi dovolte, abych vám vysvětlil, proč jsme s Rachel nikdy nevycházeli. Problém začal, když jsme se s Davidem zasnoubili po datování pouhých 8 měsíců. Rachel učinila několik poznámek členům rodiny o tom, jak jsem spěchal Davida do manželství a pravděpodobně ho nějak uvěznil. Když se Davidova babička zmínila o tom, jak nadšená je z toho, že má další vnučku, Rachel řekla, že doufá, že David si byl jist jeho volbou. Naše svatba situaci ještě zhoršila. David a já jsme měli tradiční církevní obřad se 50 hosty, po kterém následovala recepce v country klubu. V Irsku jsme měli líbánky na 10 dní. Mezitím se Rachel a Marcus vzali na radnici s přímou rodinou a pak šli na večeři do restaurace. Marcus ho požádal o ruku poté, co mu Rachel dala ultimátum o manželství, o kterém věděla celá rodina. Rachel se také potýkala s tím, že mě Davidova rodina okamžitě objala. Jeho matka a já máme podobné zájmy a osobnosti. Jeho babička, které všichni říkají Nena, mě začala okamžitě zahrnovat do svých týdenních nákupů a nedělních večeří. Rachel byla s Marcusem 3 roky, než se vzali, ale Nena se k ní nikdy neohřála stejným způsobem. Kontrast se stal ještě zřejmějším poté, co jsme s Davidem před 2 lety koupili náš dům na předměstí. Rachel a Marcus si stále pronajímají malý byt ve městě, protože si nemohou dovolit koupit nic ve svém okolí. David a já máme stálé firemní pozice s dobrými benefity, zatímco Rachel a Marcus pracují v maloobchodě s nepředvídatelnými termíny. Asi před rokem, na Marcusově narozeninové oslavě, měla Rachel příliš mnoho pití a začala se s ním hádat o peníze.
Před všemi prohlásila, že si měla vzít Davida místo Marcuse, protože David měl vlastně svůj život spolu. Celá rodina stichla. Ani mě to nepřekvapilo. Měla jsem podezření, že Rachel k Davidovi něco cítí už léta, podle toho, jak se k němu chovala. Odpověděla jsem tím, že jsem se zeptala, kterého bratra myslí, protože by to bylo nevhodné, vzhledem k tomu, že David a Marcus mají mladšího bratra, Tylera, kterému je jen 25 let. Rachel úplně ztratila nervy a začala na mě křičet za to, že jsem překroutila její slova. Druhý den tvrdila, že si nepamatuje, že by řekla něco nevhodného. Nyní k aktuální aktualizaci. Davidova máma přišla včera, aby projednala plány na mou dětskou sprchu příští měsíc. Mám tu být koncem ledna, ale dvojčata často přicházejí brzy, takže plánujeme prosinec. Když tu byla, zeptala jsem se, jak se Rachel a Marcus přizpůsobují rodičovství. Davidova matka si těžce povzdechla a řekla, že je to složité. Podle ní se Rachel a Marcus hádali o dětských jménech ještě před porodem. Rachel strávila měsíce sestavováním seznamů jmen dívek, ale odmítala zvažovat jména chlapců. Když se na to Marcus zeptal, Rachel trvala na tom, že dítě bude určitě dívka. Jestli to náhodou byl kluk, chtěla ho pojmenovat Marcus Jr., to způsobilo obrovský spor, protože Marcusův starší syn z předchozího vztahu po něm není pojmenován. Chlapec žije se svou matkou v jiném státě a navštěvuje ji 2krát ročně. Marcus cítil, že pojmenování nového dítěte junior by bylo nespravedlivé vůči jeho prvnímu synovi. Davidova matka vysvětlila, že Rachel sama sebe přesvědčila, že má holku, protože ji tak moc chtěla. Rachel odmítla zjistit pohlaví během těhotenství, protože se bála, že bude zklamána. Stále říkala, že si potřebuje užít těhotenství, protože věřila, že nese dceru. Rodinná dynamika učinila Rachel touhu po dívce ještě silnější. Davidova matka je jedinou dcerou v rodině 3 chlapců a sama měla 3 syny. Můj syn byl jejím prvním vnukem, ale moje dcera byla její první vnučkou po 10letích. Když jsme oznámili, že máme holku, Davidova máma plakala štěstím. Davidova máma byla k Rachel vždy zdvořilá, ale nikdy se nezblížili. Je posedlá mým batolecím synem tím nejsladším způsobem. Každý týden mají speciální babičkovské aktivity. Rachel sledovala, jak se tento vztah vyvíjí, a přesvědčila se, že mít dceru by nakonec Davidovu matku milovalo stejně. Když Rachel porodila jiného vnuka místo vnučky, kterou plánovala, něco se jí změnilo v mysli. Scéna v nemocnici byla ještě horší, než jsem si uvědomovala. Rachel a Marcus se ještě hádali o jménech, když jsme s Davidem přijeli. Rachel se ještě nikdy nezmínila o Noahovi Jamesovi před tím okamžikem. Když nám to oznámila, Marcus vypadal šokovaně a rozlobeně. Neměl tušení, odkud ta jména pocházejí, a vůbec se mu nelíbily. Marcus odmítl podepsat rodný list s těmito jmény. Nemocnici opustili bez registrace jména dítěte. Podle zákona mají rodiče 10 dní po narození, aby si zaregistrovali jméno. Rachel nakonec řekla Marcusovi, aby si vybral, co chce, protože jí to už bylo jedno. Marcus si vybral Jordana Aliho. Jordan po svém oblíbeném basketbalistovi a Ali po boxerovi. Nechal Aliho před Rachel, ale všechno ostatní změnil. Takže to dítě vlastně nikdy nebylo pojmenováno Noah James. Rachel se pokoušela použít moje falešná jména tak dlouho, dokud Marcusovi trvalo, než si stáhl nohu. Davidova máma říká, že Rachel byla stažena od doby, kdy se vrátila z nemocnice. Stará se o základní potřeby dítěte, ale zdá se, že je odpojena od všeho ostatního. Minulý týden se rozplakala Davidově matce a řekla, že pravděpodobně nikdy nebude mít dceru kvůli jejímu věku a předchozím problémům s plodností. Ve skutečnosti se teď cítím kvůli Rachel špatně, navzdory všemu, čím si mě prošla. Mít zdravé dítě by mělo stačit. Ale chápu, že jsem zklamaný, když si vytváříš očekávání celé měsíce.
Ironií je, že Rachel se zhroutila a mohla by ji přivést blíže k Davidově matce, protože nyní sdílejí zkušenost, že mají syny pouze tehdy, když zoufale chtěli dcery. Rachel stále neví, že jsem jí dal falešná jména a nikomu z rodiny jsem o své pasti neřekl. Někteří lidé by mohli říct, že bych se měl přiznat, ale nevidím důvod, proč by to pro ní mělo být ještě horší. Neomlouvám se za to, co jsem udělal. Rachel způsobila, že moje těhotenství bylo stresující s jejími neustálými požadavky a hrubými poznámkami, ale také nejsem dost krutý, abych někoho kopl, když už jsou dole. Aktualizace 2. Rachel se dozvěděla o mé pasti na jména a důsledky byly horší, než jsem čekal. Dvojčata jsem porodila začátkem ledna. Emma Rose a Samuel David. Ano, Emma byla vlastně jedno z mých falešných jmen, ale bylo to také opravdu na našem seznamu pro dívky dlouho před pastí. Čistá náhoda, která později způsobila další drama. Obě děti jsou zdravé a dobře se přizpůsobily tomu, že mají 3 děti mladší 3 let. David si vzal 2 týdny volna, aby pomohl a jeho máma každý den chodí pomáhat starším dětem. Problém začal, když Davidova máma držela Emmu a zmínila se, jak krásné to jméno bylo. Řekla, že si vzpomněla, že ji nedávno někde viděla, ale nemohla si vzpomenout, kde. Udělal jsem několik obecných poznámek o tom, že je to populární jméno. Toho večera mi zavolala Davidova máma. Vzpomněla si, kde viděla jméno Emma na kousku papíru v naší zásuvce v dětském šatníku tu noc, kdy David oslavoval narozeniny svého otce. Vysvětlila mi, že hledala dětské ubrousky během večírku, když jedno z dětí mělo nehodu. Řekla jsem jí, že v šatníku jsou zásoby. Když otevřela zásuvku, uviděla roh papíru vyčnívající ven a vytáhla ho, aby ho správně stlačila dolů. Podívala se na ni a uviděla obě jména, Emmu Claire a Noaha Jamese. Davidova máma předpokládala, že to jsou naše vybraná jména a moc o tom nepřemýšlela. Ale když Rachel ohlásila Noaha Jamese v nemocnici, Davidova matka si uvědomila, že Rachel musela vidět stejnou práci. Dala ty kousky dohromady, Rachel slídila v naší školce, našla, co si myslela, že jsou naše skutečná jména, a pokusila se použít jedno z nich jako první. Davidova máma byla naštvaná, že si Rachel prošla našimi osobními věcmi a že jsem cítila potřebu nastražit past. Rozhodl jsem se jí říct celou pravdu o mých podezřeních a falešném jménu. Davidova máma nebyla z toho podvodu nadšená, ale pochopila, proč jsem to udělal. Byla víc naštvaná na Rachel, než na mou past. Problém nastal, když si Davidova máma nemohla nechat příběh pro sebe. Řekla to Davidovu tátovi, který řekl Marcusovi během telefonátu o něčem úplně jiném. Marcus konfrontoval Rachel, která zpočátku všechno popírala, ale nakonec připustila, že prošla naší zásuvkou. Podle Marcuse se Rachel úplně zhroutila, když si uvědomila, že jsme ji podvedli. Přiznala, že plánovala použít jakékoliv jméno, které našla, protože si myslela, že mě to naštve a že se bude cítit lépe kvůli svým vlastním zklamáním. Strávila měsíce tím, že mi nedala najevo těhotenství a chtěla mi něco zničit tak, jako jí její boj s plodností zničil věci. Marcus zuřil, nejen kvůli čmuchání, ale kvůli tomu, že Rachel připustila, že se pokusila pojmenovat jejich syna, aby mi ublížila. Řekl jí, že se musí okamžitě omluvit Davidovi i mně. Rachel odmítla. Řekla, že jsem ji ponížil tím, že jsem ji nastražil a že se za nic neomlouvá. Tvrdila, že jsem manipulativní a obrátila celou rodinu proti ní. To vedlo k obrovskému boji mezi Rachel a Marcusem. Poukázal na to, že si to všechno přivodila tím, že si prošla naše osobní věci a snažila se ukrást naše dětská jména ze zášti. Rachel ho obvinila, že přebírá mou stranu nad jeho vlastní ženou. Tento argument eskaloval, když Marcus zmínil, že se mu jméno Noah James stejně nikdy nelíbilo a byl rád, že místo toho skončili s Jordanem Alim. Rachel vykřikla, že nenávidí jméno Jordan Ali a přála si, aby nikdy neměla dítě, pokud to nebude dívka.
Marcus se té noci odstěhoval a poslední 3 týdny bydlí s Davidovými rodiči. Stará se o Jordana během dne, zatímco Rachel pracuje, a pak se k ní v noci vrací. Sotva spolu mluví. Davidova máma je uprostřed snahy pomoci oběma vnukům, zatímco Marcus a Rachel vymyslí své manželství. Je vystresovaná ze situace a obává se, že Jordanovo dítě bude zasaženo vším tím napětím. Rachel říkala každému, kdo bude poslouchat, že jsem hrozná osoba, která zničila její manželství mým intrikováním. Přesvědčila některé Marcusovy spolupracovníky a několik dalších členů rodiny, že jsem manipulativní a krutá. David je naštvaný na svého bratra a Rachel, že zatáhli naše novorozence do jejich dramatu. Chce s nimi zcela přerušit kontakt, dokud nevyřeší své problémy. Souhlasím, ale Davidova máma nás prosí, abychom to nezhoršovali vytvářením dalších rodinných rozkolů. Nečekal jsem, že můj malý test odhalí tuto úroveň dysfunkce ve vztahu Rachel a Marcuse. Jediné, co jsem chtěl, bylo potvrdit mé podezření ohledně krádeže jména. Uprostřed rodičů je dítě, které nemůže být spolu v jedné místnosti. Část mého já se cítí vina za to, že začala tento řetězec událostí, ale větší část mě si myslí, že Rachel se chovala tak, že nakonec způsobila problémy. Jen jsem se stala katalyzátorem, který vynesl všechno na světlo. Aktualizace 3. Rachel a Marcus se rozvedli a Rachel zmizela z našich životů úplně. Rozvodové řízení se rychle pohnulo, protože byli ženatí pouze 6 let a neměli spolu moc. Marcus si nechával jejich byt pronajatý a nábytek. Rachel se vrátila se svými rodiči do jiného města asi 2 hodiny cesty. Největším problémem se stalo opatrovnictví jordánského dítěte. Rachel zpočátku požadovala plnou péči a tvrdila, že Marcusův pracovní plán byl příliš nepředvídatelný, aby byl spolehlivým rodičem. Marcus se bránil tím, že přiznal Rachel, že si přála, aby nikdy neměla dítě. Davidova máma nakonec svědčila o chování Rachel během celé té situace se jménem, včetně jejího přiznání, že se mě snažila úmyslně zranit. Soudce nebyl ohromen někým, kdo by použil jméno svého dítěte jako zbraň proti členům rodiny. Marcus dostal primární opatrovnictví s Rachel, která dohlížela na návštěvy každý druhý víkend. Musí jet do našeho města na návštěvy, protože soudce nechtěl, aby Jordan neustále cestoval sem a tam. Davidovi rodiče dohlíželi na návštěvy v jejich domě. První měsíc se Rachel objevila na svých plánovaných návštěvách a dodržovala pravidla, ale během návštěv se zdálo, že je odpojena od Jordana, často ho předávala Davidově matce, zatímco seděla na telefonu nebo sledovala televizi. Pak Rachel začala ztrácet návštěvy. Nejdřív 1, pak 2 v řadě, pak celé měsíce proběhly bez kontaktu. Přestala Marcusovi odpovídat na telefonáty o plánování návštěv. Když se Davidova máma pokusila dostat ven, Rachel telefon šel rovnou do hlasové schránky. Na sociálních sítích jsme zjistili, že Rachel začala chodit s někým novým, s chlapem, kterého zjevně potkala v práci, než se přestěhovala zpět ke svým rodičům. Její příspěvek na Instagramu jim ukázal, jak spolu cestují, chodí do restaurací, v podstatě žijí jako bezdětný pár ve svých 20 letech. Marcus byl zničený. Navzdory všemu, co se stalo, doufal, že se Rachel stane Jordanovou matkou. Vyrovnával se se svou vlastní vinou, že se jejich manželství rozpadlo, a přemýšlel, jestli by mohl věci řešit jinak. Davidova matka vstoupila, aby pomohla Marcusovi s péčí o děti, když pracoval. V podstatě se během dne stala Jordanovou primární pečovatelkou, což fungovalo dobře, protože už mé 3 děti pravidelně sledovala. Bratranci vyrůstají společně, což bylo dobré pro všechny zúčastněné. Rachel se konečně objevila na rodinné schůzce u Davidovy babičky k 80. narozeninám. Objevila se bez pozvání se svým novým přítelem. Zřejmě očekával, že bude přivítán zpět, jako by se nic nestalo. Atmosféra se okamžitě napjala. Ráchelin přítel se zdál nepohodlný, když si uvědomil rodinnou situaci,
do které vstoupil. Rachel se snažila chovat, jako by všechno bylo normální, žádala Jordana, aby držel, a komentovala, jak moc vyrostl. Marcus vzal Jordana zpět po několika minutách a řekl Rachel, že tam nemá být mimo plánované návštěvy. Rachel říkala, že je rodina a má plné právo navštěvovat rodinné akce. Davidův táta se konečně promluvil a řekl Rachel, že ztratila právo ukázat se neohlášeně, když strávila měsíce ignorováním svého syna a členů rodiny. Požádal ji a jejího přítele, aby odešli. Rachel začala plakat a řekla, že se všichni obrátili proti ní kvůli něčemu, co nebyla ani její chyba. Tvrdila, že jsem jí svou manipulací zničil život a že se nikdo nestaral o její stranu příběhu. Během celé konfrontace jsem byl sticha, ale ta poznámka mě přiměla promluvit. Řekl jsem Rachel, že procházet si mé osobní věci a snažit se ukrást jméno mého dítěte ze zášti byla její volba, ne moje. Řekla jsem, že si vytvořila každý problém ve svém životě a že musí přestat obvinovat jiné lidi za svá rozhodnutí. Rachel mi říkala jména, která tady nebudu opakovat, a říkala, že doufá, že budu mizerná po zbytek svého života. Její přítel vypadal zděšeně a začal ji táhnout ke dveřím. Odešli, zatímco ona stále křičela obvinění na různé členy rodiny. To bylo před 2 měsíci. Rachel od té doby nikoho z rodiny nekontaktovala. Marcus se přes své přátele dozvěděl, že se s přítelem přestěhovali někam mimo stát. Zřejmě lidem řekla, že rodina jejího bývalého manžela jí zabránila vidět jejího syna, což je naprosto nepravdivé, ale jednodušší než přiznat, že si vybrala svůj nový vztah před svým dítětem. Marcusovi se daří jako svobodnému otci. Jordan je šťastné, zdravé dítě, které se rozsvítí, když vidí svého otce nebo prarodiče. Marcus začal chodit s někým novým, ženou, která pracuje v jeho společnosti a má 2 vlastní děti z předchozího manželství. Zdá se, že chápe jeho situaci a dobře si s Jordanem rozumí. Pokud jde o mě, vůbec nelituji, že jsem nastavil jméno Trap. Reakce Rachel na to, že byla přistižena, odhalila přesně, kdo byla jako člověk. Někdo, kdo by opustil své dítě, protože by nedokázal zvládnout odhalení za malicherné, zlomyslné chování, by stejně nikdy nebyla dobrá matka. Mým dvojčatům se daří a můj starší syn miluje být velkým bratrem. David a já jsme unavení, ale spokojení s našimi 3 dětmi. Davidův vztah s Marcusem se vlastně stal silnějším. Pravidelně spolu mluví a podporují se jako otcové. Rodinná shromáždění jsou mnohem klidnější bez rachlina dramatu a negativity. Davidova máma se může soustředit na to, aby byla babičkou, místo toho, aby řídila Rachel emocionální výbuchy. Dokonce i Davidův otec, který se obvykle vyhýbá rodinným konfliktům, komentoval, jak uvolněnější se všichni zdají. Někdy se mě lidé ptají, jestli se cítím špatně kvůli tomu, jak to všechno dopadlo. Pravdou je, že jsem Rachel nepřiměl opustit své dítě nebo zničit její manželství. Právě jsem vytvořil situaci, která ukázala její pravou povahu. Mohla se vyrovnat s tím, že ji chytili půvabně, omluvila se za čmuchání a pohnula se životem. Místo toho se rozhodla spálit každý vztah, který měla, spíše než převzít odpovědnost za své činy. Jordanovi se daří lépe bez matky, která nesnášela jeho existenci od chvíle, kdy se narodil. Marcus je na tom lépe bez ženy, která si ho vzala jako cenu útěchy a strávila roky přáním, aby si vybrala někoho jiného. Celá rodina je na tom lépe bez někoho, kdo na každé setkání přinášel neustálé drama a negativitu. Má past na jméno fungovala lépe, než jsem si kdy představoval. Myslela jsem, že bych Rachel přistihla, jak je zvědavá a možná ji trochu strapnila. Místo toho jsem omylem pomohla dítěti uniknout toxické matce a pomohla Marcusovi uniknout toxickému manželství. Někdy to nejlepší, co můžete pro lidi udělat, je dát jim dost lana, aby se pověsili.